Ahoj, vítám tě u dnešních pedliček týdne. Začneme krátkým schrnutím v číslech. Kapitalizace celého kryptotrhu podle webu CoinMarketCap v posledním týdnu rostla a i přes dnešní menší propad se pohybuje stále o přibližně 2,5 výše než na začátku týdne. Objemy nám pak oproti předešlým týdnům zase trošku klesly, pořád se ale pohybují na poměrně výrazně vyšších číslech, než jaká jsme viděli na začátku letošního roku. Lehce pak v minulém týdnu vzrostla i dominance Bitcoinu a to o necelé 1%. Je tedy těsně pod 53%, kam za poslední měsíc vzrostla z původních přibližně 50%. Růst dominance Bitcoinu zde můžeme vidět i na ceně, kdy z prvních deseti nejkapitalizovanějších kryptoměn zažil Bitcoin jasně největší růst, kde jeho cena vzrostla o téměř 4%. Z dalších kryptoměn, z těch výše kapitalizovaných, stál, nebo stojí pořád ještě za pozornost určitě Basic Attention Token. Jehož cena za poslední týden vzrostla o přibližně 45%. Za dva dny nás totiž čeká další z jejich plánovaných milníků roadmapy, na který celá jeho komunita i ostatní uživatelé Brave Browseru čekají. Chtějí spustit už finální funkční model reklam, včetně odměn za ně, je z Blinded Tokeny, které vyřeší některé z obav o soukromí těch, kteří placené reklamy využívat chtějí. A co z novinek přímo od nás? Určitě si všiml toho, že jsme se začali více soustředit i na nás přístupňování těžby veřejnosti. V posledním týdnu jsme společně s kryptomagazínem uskutečnili akci Týden Miningu, kdy jsme se soustředili právě na větší vydávání většího množství článků zaměřených přímo na těžbu kryptoměn. Tyto články a videa najdeš právě na zmíněném kryptomagazínu a dvě mining videa jsme pro tebe připravili i v naší TV sekci. Postupně se koukneme na některé z nich, ale možná si pokládáš otázku, proč zrovna teď. Naši odborníci už mají v těžbě opravdu léta praxe a tak dokážu nalézat období, ve kterých je jednoduše nejvýhodnější do těžby vstupovat. Společně jsme ustáli loňský rok, kdy jsme od spousty zdrojů i osobních kontaktů slyšeli nejen o jednotlivcích, ale i o menších a středně velkých farmách, které vypínaly svou těžbu a v horších případech i rozprodávaly své stroje a krachovaly. A proč tedy dnes? Právě v tomto období vstupují do trhu smartmany od lidí, kteří predikují potenciální růst ziskovosti těžby, ale chtějí nakoupit hardware doslova za hubičku, Ceny hardwareů jsou totiž v současnosti na přibližně polovině až třetině ceny, kterou měly v době extrémní výtěžnosti, jako například na přelomu let 2017 a 2018. I tomu jsme se ale věnovali i v článcích samotných. Proto pokud nad těžbou přemýšlíš, nebo si chceš třeba jen rozšířit své znalosti o miningu, určitě doporučuji na tyhle články mrknout. Jaké tedy to přesně jsou? Jako začátek by mohl dobře posloušit ten s názvem Je Mining mrtvý pravda nebo mýtus, kde ti jeden z našich odborníků popsal základy těžby, včetně konkrétního příkladu a zamyšlení se nad ziskovostí v různých obdobích. Na konci se pak dozvíš i třeba to, jaká je v miningu průměrná návratnost. Pokud tě zajímá technologie za miningem, pak určitě sleduj článek, ve kterém jsme rozebírali Proof of Stake a Proof of Work. V dalším ze článků se pak dozvíš další důvody, proč je v současnosti ten nejlepší čas začít s těžbou. Jelikož pak není nic lepšího, než si poslechnout o těžbě přímo z něčí osobní zkušenosti, jeden z našich předních těžařů se s tebou rozhodl podělit o ty své. Jestli tě tedy zajímá třeba to, jak se těžilo v roce 2013, určitě tenhle článek nepřehlédni. V posledním článku z kryptomagazínu, který ti chci ukázat, jsme se pak zaměřovali na možnost toho, jak profitovat na těžbě i v dobu, kdy se chceš na těžbě podílet, ale nechceš stroje vlastnit nebo sám zpravovat. Nebo si myslíš, že bys s těžbou jednoduše chtěl pomoct. Jestli je přesně tohle tvůj případ, přešti si tento článek a pak mrkni na náš web Crypto Kingdom do sekce Mining, kde si dozvíš ještě další informace a my se budeme těšit na spolupráci. Byla by totiž opravdu škoda si nechat utéct takhle parádní ceny za hardware. Pokud ti pak ještě ani tohle nebude stačit, další novinky najdeš na naší TV sekci. Okolo miningu jsme vydali video popisujícího dopady na životní prostředí a zhodnocující, jestli se opravdu jedná o reální problém kryptoměn. Další video je pak přímo ode mě a nám něm halving, tedy co to vlastně je, jeho možné dopady na cenu Litecoinu a Bitcoinu a další. Jinak určitě díky za pozornost a za to, že tenhle obsah sleduješ a v kryptoměnách se vzděláváš. To bude ode mě pro dnešek všechno a předávám slovo Kubovi, který tě provede novinkami minulého týdne. Tak ahojte, moje jméno je Jakub Kralovanský a vás zdravím při dalších perličkách týždňa. Tento týždeň to budou naozaj také perličky, skoro zábavné. Takže pojďme rovno na to. John McGaffey opět perlil na svojom tweete. Dnes máme dokonce o něm až dva príspevky. Tento prvý je, že Vlastně John, by chcel vyriešiť záhadu, kto je Satoshi Nakamoto, protože podle neho tato mystéria musí skončit. Satoshi Nakamoto teda stále nevieme, kdo to je. Vieme, že je to tvorca Bitcoinu, ale nevieme, kdo za tím stojí. John nám vo svém tweete prezradil, že podle jeho informací vie, kdo je Satoshi Nakamoto. Není to CIA, čiže Americká bezpečnostná služba. Whitepaper No a white paper písal jeden človek, ktorý je rezidentom Spojených štátov amerických. Ja na Marku Johna poviem, že je to kryptofanoušik, je hlavne známy tým, že vytvoril vlastne antivírusový program McAfee, ktorý asi poznáte. Je to kryptofanoušik, no a berte ale jeho názory s rezervou, pretože však možno v ďalšom článku uvidíte prečo. Takže to bol Johnov tweet. Ďalší teda článok je tiež od Johnovi Megafim a on sa teda vyjadril, že je nemožné, aby Bitcoin v roku 2020 nestal milión dolárov. No ja keď sa pozerám na kalendár, vlastne dneska máme 19.4., takže John má ešte zhruba rok a pol, aby Bitcoin z 5000 dolarů vystrelil na 1 milión, čo by bolo teda rast cez nejakých 19 000 alebo koľko. No a v podstate John sa vyjadril, že má na to je nejaké matematické odôvodnenie, nejaký vzorec, ale keď som si čítal článok, tak som žiadny vzorec nenašiel, ani on ho teda neprezradil. Možno je to preto, ako iste viete, tak John kedy si povedal v jednej rozhlasovej americké, uh, americkom rádiu alebo americké relácii, že k Bitcoin do konca roka 2020 nedosiahne hodnotu 1 milión dolárov, tak zje svoj vlastný penis. Takže asi toľko k Johnovi. Tu na na zaujímavé porovnání, ktoré vyšlo tento týždeň na reddite. Celkom pekné video, že vy vlastne keď si ho pustíte, tak tu uvidíte kapitalizáciu kryptomien jednotlivých od roku 2013. Je to celkom zaujímavé, pretože si môžete pozrieť, ktoré kryptomeny v roku 2013-2014 už žili. Napríklad Peercoin bol štvrtý, čo bolo celkom pre mňa prekvapenie. Bol tam už vtedy Dogecoin a podobne Omni vlastne Ripple vtedy vyletěl, potom klesal, potom sa znova dostával späť, Litecoin tam bol stále, možno vás bude zaujímať, kedy tam sa priplietlo nejakým štýlom Ethereum a podobne, čo je celkom zaujímavé video. A ďalej na kryptonovinkách vyšiel článok 5 základných chyb začiatočníkov na burze, skúste sa im vyvarovať, presne tak je to zhrnutých 5 absolútne základných chyb, ktoré robí dá sa povedať takmer každý čiže to podliehanie emóciám, človek nemá plán, nepoužívaš tak technickú analýzu, ty, to znamená, že sa riadi na základě len nejakých článkov a noviniek, takže odporúčam prečítať. Ďalšia novinka z kryptosveta, Binance bude mať vlastne Binance Chain, ktorý bude spustený teda 23. apríla. Binance teda bude mať vlastný blockchain, oznámili to včera. 18. apríla a bude spustený 23. apríla. To je znova novinka, ktorá len a len pomôže celej burze, ale hlavne asi Binance coinu a držiteľom tohto coinu. Posledná správa, Rakuten je vlastne azijská banka, podľa vlajky usudzujem, že teda japonská, japonská banka, ktorá bude mať svoju vlastnú kryptopeňaženku a teda každý, kto bude mať účet v tejto banke, sice s aplikáciu, vie úplne jednoducho stiahnuť aj volitku a mať tak na svojej aplikácii vlastne na Rakuten Bank kryptovolitke aj nejaké té kryptomeny. Čiže opäť ďalšia správa, kde vlastne kryptomeny sú viac a viac adoptované. Ak vám Rakuten Banka není až tak známa, tak napríklad futbalový klub FC Barcelona ich má na adresoch. To by bolo na tento týždeň všetko, ja vám prajem ešte pekné sviatky, oddychnite si, užite si, no a my sa vidíme zase o týždeň, čauko.